že nám teče benzín. Levná stovka. Takhle? Ty vás za 38 pade? To je bonus vidíš? Takže, dámy a páni, já se teď připravuju, nebo spíš respektive oblíkám se na tréninky, které začnou zhruba za půl hodiny. Auto máme připravený, dotankovaný, já teď zkontroluju vlastně, teď se ještě budu rozhodovat, jestli už pojedu rovnou na slikách, protože teď mám silniční gumy, tím, že to je malá tráť, potřebuji grip, tak tam dáme tam asi už ty semisliky, dáme tam semisliky, ať to je, no a doufám, že to bude frčet, no. Těšíme se, je to první takhle zkušenost, takhle první tráť, myslím první zkušenost tady v Těšíně, ale jako vypadá to fantasticky, je to fakt super duper kupr, tak se koukejte a třeba něco uvidíte. Co se týče hodnocení, nebo respektive tréninky se pojedou vlastně v depth, takže se pojede proti směru hodinových ručiček, to pořadí. Takže dámy a pánové, já už se teď tady připravuju se a jdem na kvalifikační jízdy, takže držte mi palce prosím, ale těším se, jsem víc v klidu, takže paráda. Takže si to užijeme a uvidíme, jaký bude výsledek, tak zatím, čau. Ako takisto aj Filip Solčany predvede svoje zručnosti. Patrí Stanislavovi Vrbickému. První jízdy, jak se cítíš? Ty vole, tak jako hezky nervózně. Jo, trošku taky. Tak co? Uvidíme, musím si trošku to, ale jako na tím v pohodě. Dvojnásobok koní. Tak jo, brácho, jedem. Cože? Trošku asi jo. Fú, ale jezdíš jak magor, vole. Jezdíš jak magor. Čo si vykožistal mal práve Stanislav. Chce sa byť na ňom ako tak, samozrejme s Filip Solčany a Stanislav Vrbický odštartovali. Filip Solčany s samotným rozhodením, ale pozrite sa ako.
Takže dámy a páni, máme po 4 jízdách a myslím si, že auto se ovládá skvěle. Auto se chová stabilně a celkově jsem spokojený, protože gumy jsou parádní. Tady konečně dokážu využít potenciál semisliku, takže je to super. No a samozřejmě se děje to, že bohužel jezdci nalítávají do bariér, takže se hodně zdržuje, ale já jsem spokojený, myslím si, že to bude fajn. Tady se vysmějou kolegové, že mluvím jak retard, ale bohužel to dělat musím, nebo chci, abyste viděli, co se děje. Takže auto funguje skvěle a těším se na další tréninky a těším se na kvaldy a that's it. Dámy a pánové, přišli jsme na takovou záhadu, že nám teče benzín z auta. Tak, tady jde vidět, že nám teče. Oh shit, not good. Takže dámy a pánové, zde vidíte zase pruser, ale to opravíme, protože to jde z hadice. To je úplně to stejné, co minule, si myslím. Jo. Takže dámy a páni, tu je Beat Solčík, který je znavený, unavený, ale šťastný, protože dneska jsem se zažil fakt krásně. Kvalifikace dopadly tak, první jízda 48 bodů, vypadalo to fajn, 9. místo, pak 16. ke konci vlastně první fáze a druhý kvalifikační kolo už bylo za nulu, protože jsem tam udělal nějakou chybu na začátku a údajně jsem se srovnal, ale nejsem si toho vědom, takže buď to lžu já, nebo nikdo jiný. Ne, zkrátka je to tak, jak to je. Krásná akce. Těšín je fakt magický místo. Doufám, že se tam jednou proboju do top 8, top 4. Bylo by to fajn, ale je ještě pořád co dělat. Takže jedeme zpátky do Prahy. Já díky tomuhle vozidlu, který makalo bez jediný poruchy. Krom toho, že nám teda tekl benzín, ale to jsem vyřešil a kapalo nám trošku z převodovky. Takže všechno zažehnáno a dokončeno, aby auto bylo ready. Takže díky a čau.